Jo. Dámy a pánové, vítejte. Co to je za náhleďák, tohle? Vítejte na dnešním streamu. Dal jsem si práci s náhleďákem, říkal jsem si, že by to chtělo něco lehce pašeráckýho. Jak se ti líbí tvoje nová čepice? Co to je za náhleďák Krokodýl Dundee tady? Co tady ten Krokodýl Dundee? Já si myslím, že ti to sluší. Mhm. Dle mého... Co si myslí lidi v chatu? Lidi, můžete oznámkovat, jak moc se vám líbí náhleďák od jedničky do desítky, kde desítka je prostě nejlepší. Ano. Můžete oznámkovat, sice YouTube možná vyhodí, že se mu nelíbí ten spam, protože my tady dokážeme rozvířit ty trubky, to prostě... No jo, tak to samozřejmě, to už jsme si vyzkoušeli, že jo, mnohokrát. Ale dokud to jde, tak to tam musíte posílat. To samozřejmě víme, že jo, to... Kamo, lítají tam ty desítky prostě. Bylo tam pár jedniček, ale spíš desítky bych tak jako řekl, že tam vidím. Oh yes. Já to už asi přepnu na tu hru, ale myslím si, že náhleďák se jako fakt poved. A my jsme tady měli trošku nějaký menší problémky, samozřejmě vždycky to tak bohužel je. Ale teďka už to určitě bude fajn. Not. Ne? No, doufám, ale nevypadá to, tyhle. Takhle, uvidíme, no. Uvidíme. Jinak pokud se vám líbí tady ten stream, určitě budu velmi rád za každý like. I kdybyste chtěli třeba do budoucna další streamy z GTAčka, protože určitě to tady všechno nestihneme. Takže budu velmi rád za to. Stejně tak, pokud máte někoho, koho by třeba zajímal tady ten stream, tak zatím můžete sdílet, zatím se ještě nic důležitého neděje. Teďka jsem se probudil, jak můžete vidět. A mám připravený nějaké drobásky, můžete vidět na mém účtu. Takže něco tam je. Make-up Jokera. Čau. Čau. Tak. Záznam bude určitě. A no, asi půjdeme do garáže. Vybereme nějaké pěkné autíčko zatím. Tak já ti řeknu, já to prostě zapnu. Jo. Já to prostě zapnu a uvidíme, jak dlouho tady budu. No. Jo. Tak já ti to řeknu prostě. A já si myslím, že to bude dobrý, Jirko. Ty vole, já doufám, že jo. Co říká ty lidi na jeden krásný webmobil, ty jo. To jsme možná ještě tunili spolu, si myslím, tady to. Jako je to možný. Ty krásu. Takže Joker v webmobilu, jo? Teda, yes. Ty seš teda... Wow. Dobrý. Je. Dobrý. Jsem zkoušel, jestli to skáče. Pro efekt. Skáče. Wow. Dobrý. To je pořádná kára, kámo. To jo. To střílí vzadu plameny a jezdí to krásně. No a... My abychom se dostali na ten speciální ostrov, tak tady je nový klub. Mm-hmm. Music Locker. Je to hnedka vedle kasína, vlastně ze strany. Ono se to tam i hodí, okay. Jo. A přesně tam si musíme jít pokecat s nějakým týpečkem, abychom se tam dostali. Ty vole, mě to vepto. To je trošku nemilý tady tohle. Kámo. Co mi tady děje? Ty kráso. Hej, dobře jsem to skočil, ale ne až tak dobře přistal. No jo, on totiž dneska vyšel update, že jo? Mám ti poslat invite, nebo ti to spadlo? No, spadlo mi to. Aj. Ty vole, já nevím. Teď jsem ve stresu trošku. Teď se cítím trošku jakože pod tlakem. Mhm. Jo, nevím, jak to máš ty, jestli se cítíš v pohodě, nebo... Jako... Tajně doufám v to, že ti to půjde, případně my jsme dali pak jako společně jako stream z toho, že bys třeba aspoň koukal, ale... No, uvidíme.
Můžeš si pustit můj stream a kouknu, jestli ta hra je dostatečně nahlas, jestli jo, není moc. Jo, pozor. Já jsem tady něco nepustil. Jo, podle mě je dostatečně nahlas, podle mě to v pohodě takhle. Jo? Mhm. Já tady mám totiž dva nové členy, já jsem si to vůbec nevšiml. Jan Chládek, děkuju ti. A Gamer 2.0. Počkej. Myslíš Gamřička, jo? Ahoj. Gamlíček už dlouho nebyl na streamu, tyjo. Už mi začínal chybět, tak jsem si říkal, že by bylo na čase, aby se vrátil. Tak. Wow, mě dali členství do toho klubu zdarma. Protože máš kasino? Asi to tak vypadá. Jinak stream běží dobře? Ano. Když tak si lidi zkuste přepnout kvalitu, pokud se vám to třeba sekne. Pár lidí píše lag. Já tady vidím, že všechno běží v naprostém pořádku. Jenom když ty altabuješ, nebo co tam děláš? Ty jsi asi altabnul, tak ono se jako lagne a lidi si myslí, že to je lag. Jo, jo. Jsi si dával altab nebo něco, ne? Mhm, před chvilkou, protože to tam psali. No, ale to není lag, to je normálně jako... Seká se to? Neseká se to, ne. Pohodě to jede. Tak. Jo, a tady dole je ta členská zóna, tady po těch schodech. Však to jede v pohodě. Když tak dejte F5 nebo si to zapněte znovu. Já to tam napíšu do chatu. Teďka, ano, teďka je lag, dám tam obrázek. Zase tam bude Jirka. OK, tak já tady teda teďka zkouším nějaký věci, ale... Tak, OK, jdeme na to. Zpátky na hru. Tyjo, zrovna další člen, já vás všechny přečtu, nebojte. A to bych vlastně mohl teď. True Martin, děkuju ti, Nikolas, Mishia, děkuju. Potom Makos Kokos, Přemysl Mík a Jakub Félix, děkuju za členství. Užívejte speciální emotikony v chatu a doufám, že už to teďka bude v pohodě. Tak. A tam zvuky nebyly, to bylo na schvál. Zvuk funguje. Thanks for coming, welcome. Miguel, what do you want? Tequila, champagne, water, gum, anything? Just help yourself, okay? The minimum spend here is insane. The cool kids really make you pay for the real estate. Oh, this is my lovely mother. You're going to help my boy, right? That's Jackie. Hi, sweetie, I'm Jackie, real estate. This beautiful piece is Kaylee. She's got more fucking followers than the Pope. What's up? They're at ULSA together. Cost us a fortune getting them in there. My God, Patricia, you remember that? Uh-huh. That whole shit show with the dean? I mean, yeah. Wow. Are you okay, honey? Oh, I'm good. So, I don't know how well you know my father, but he's old school. I'm the now guy. I'm the fucking ideas guy. Diversify the brand, right? Merch? The full 360 24/7. I have got big fucking plans. Right, Mom? Right, sweetie. Madraso 2.0, bro. But I've also got a big fucking problem right now. Oh, not her. This guy. One Strickler. They call him El Rubio, the blonde Colombian, one of our main suppliers. But somehow, this fucker's managed to get hold of like decades worth of intel on my family. I mean, every business cuts corners, right? But you take some of that shit out of context and the optics can look bad. Anyway, he's threatening to leak it all to the DEA if we don't renegotiate our prices. Basically, he's trying to play me for a fucking fool. Mom, just chill. I don't know what I'll do if anything happens to him. Best in the Come house. On, Jackie. Yeah. Yeah. Let's go. Keep it coming, baby. Six-figure check, everyone. Let's make it happen. Woo! Let's make it happen. So, yeah, there's no way I'm gonna let that piece of shit bring down my family, make me look weak in front of my father. I need to get my hands on those files by any means necessary. So, I'm just gonna lay it all out there for you.
Strickler's got this private island off the Caribbean coast of Colombia. Grows a bunch of coke and weed down there. Has got himself some big compound. Lots of guards, high-tech security, the whole works. I need someone to rob it. Is that something you think you could do? We're talking a very big payday here. Good, good, yes, excellent. I hear you've got quite the resume, and that's very important. I need a fucking A-team on this. Ten už je přepitíčkovaný, dámy a pánové. Tam naběh, tyjo. Mně píše, že má lagy, když má jenom zaplay chat, jo, to může být, no. This is the one I was telling you about. Ah, yeah, we know each other. You alright? We're talking about the island. Oh yeah, yeah, I've been over there like 4 times now. Massive vibes, a proper mashup. Yeah, the thing about El Rubio is he likes a certain lifestyle. Oh yeah, the blonde man loves to go large, no expense spared. The hottest girls, the biggest names. I'm his go-to. Dave, the rave, the dream maker. He loves me. Fucking nutter. I mean, I've seen him 3 days in, gurning like a trout, bottle of bubbly in one hand, AK in the other, chasing some fucking supermodel down the beach on a panther, mate. Crazy seas. Right up by Alice. Blowback? No. Well, anyway, that's got me nice and fuzzy. Reckon I'm gonna head back out there and get involved. Let's have it, Mrs. Okay, let's circle back, talk outlay, logistics. First and fucking foremost, you're obviously going to need a submarine. Oh yes. That's right, bear with me, I know I think fucking fast. We are going deep on this one. Líbí se mi, jak ty jsi tam v tom Jokerovi, no. Silent fucking menace. So, there's this old Russian sub for sale, just been upgraded to the latest specs, 6G, state-of-the-art shit, operated by this guy called Pavel, who's been doing a few drops for us recently. He knows all about the job. He'll be running tech for you guys on the sub. We need to go full counter-espionage on this motherfucker. Do you feel me? Oh, yes. Mně se líbí, jak ta moje postava jenom přikývává. Very well looked at, jo, no. My friend. Such a boy. Mom, take it easy. Fucking hydrate. I'm wet. Tak jo. Takže ve zkratce. Bylo to o tom, že on má problém s nějakým Kolumbijcem a samozřejmě potřebuje něco vykrást a od toho tady jsme my. Jirko, to by už se podařilo dostat se do GTAčka? Teď se mi to loaduje, no. Ale jo, super. Dlouho, tak uvidíme. Uvidíme. Jestli problémy se vyřešily. Udělal jsem tady nějaký harakiri, ale možná je to jenom tím onlinem, no, že je přetížený, takže já teďka nevím. Ok, tak já zatím koupím submarín, to jsem tam říkal v ten moment oh yes, protože my si budeme muset pořídit ponorku a ta by se měla dát koupit tady přes internet, takže zatím bych tohle z toho mohl pořídit a budeme držet palečky a věřit to, že to půjde Jirkovi brzo. Jako dlouho už jsem v onlineu nebyl, takže nevím, jak dlouho se loaduje. Ale co si tak pamatuju, tak je to loading simulátor, takže... jo, je to tak, no. No a tady... Já to zkusím vypnout, zkusím jít nejdřív... Já jsem to vždycky, když předtím zapínal přes ten... Sorry, že jsem jako jel přes to... Jo. No, vidíme. No, zkus. Kosatka, jo, se jmenuje. Kosatka, no. To je příšerná. to je, no. Jo, mně se líbí docela i ta zelená, ale tady ta je taky pěkná, ta barevná, tyjo, celočervená. A je, tady budu dlouho vybírat, ale zase tady, no, tady ta černá, to je taková jako betvedovská. Tyjo, lidi, co myslíte? Černá? Anebo? No ty vole, to musí být černá. Anebo červená, ukáž červenou. A nebo červená, no. Mně se líbí, jak je to jako celý takový. Ta modrá ne, to mi přijde taková obyč. Černá nebo červená. Mezi tím přečtu členy. Nepoznáš moje jméno, ale dej plus odběr. Máš zajímavý nick. Nero.cz, děkuju ti. Herbecko Games, taky děkuju. Tiger Twix, taky děkuju. A Filip Svárubský. Děkuju.
Jako ta černá dává smysl, no. Ta černá je dobrá. Píšou víc lidí černá, viď? Mm-hmm. Jo, černá. OK, tak dáme černou. A teďka vlajka. Ne, škoda, že nejde udělat custom. Ale pozor, je tu česká vlajka. Ty jo, i slovenská dokonce. No, tak to už je co říct. To je cool. Tam není tolik, aha. No, ono jich tam je pár. Tady Sonar Station, že jo, to bude asi vyhledávání ostatních ponorek. Jako maďarská tam třeba není, co? Nebo tam byla, no to je jedno. Sonar, no všechno tam jde, jasně, 1 200 000, není problém. Ona ta ponorka, stačí, když koupíme tu za ty 2 000 000, ale lidi, přece tady nebudeme troškařit, musíme to rozjet. To nefunguje takhle, to musí být pořádný palby, takže určitě ten sonar. A uvidíme, co to pak bude dělat, ale předpokládám, že z 99% to bude prostě vyhledávat buď to nějaký ponorky nebo střely. A naváděný rakety taky chceme. 2 000 000, kámo. Ty vole, no. 4 kilometry. 4 kilometry. No, hele, mám tady pár milionků. Možná pár miliard, vlastně 1,8 miliardy. Jako něco jo. Tak. Zbrojnice. Na vylepšování zbraní. To samozřejmě taky chceme. To hned to tam hoď. A Moonpool Vehicles. Sparrow. Tady je helikoptéra. Chceš víc zajímavou helikoptéru? Počkej, tato jak může přistát helikoptéra na ponorce? Ona je v ní. Ty právě s tou ponorkou vypluješ na povrch, že jo, na hladinu. A potom se to ze zhora otevře, tady v té části asi, a z toho vylítne helikoptéra, která je malinká. Miniaturní helikoptéra. Tyjo. Lol. Víš, co je víc zajímavého než miniaturní helikoptéra? Ozbrojená miniaturní helikoptéra, to se tady píše. A víš, co je víc zajímavého než ozbrojená miniaturní helikoptéra? Nic. OK. A tady to Kraken. Aha. No jasně, to je na takový to potápění, ale to už tady bylo, ne? Takový žlutý. Možná si jo, to jo. Pamatuješ. Mhm. No jasně, tak to bude ze spoda. Takže s Krakenem si skoupil, jo? Super. Mhm. A tohle je jiný, tohle je pro dva, to je trošku něco jiného, tohle. No. A celý to stojí jenom 9 milionů. Celý no, to jsme to byli jenom... na začátku, si myslím, kamarád, ještě bude nějaký peníze stát. No nic lidi, musíme prostě koupit to nejlepší. Musíme koupit to nejlepší, vím, že mi tady v klubu nehraje hudba, ale ono to je asi dobře, protože na to jsou copyrighty a mě by pak smazali záznam a já chci, aby byl. Jo, jo, jo. Takže si trošku zatancuju. Jirko, jak jinak někdo se ptal, jestli bude pak stream večer i na Twitchi u mě. Uh-huh. Měl jsem to bude? V plánu, takže by měl být, neměl bys to přerušit, ale teďka tady se nemůžu připojit do online, tak doufám, že 5M mi půjde. Tak spouštím to, snad teďka už jsem tady zase rozchodil. Já to zkusím přes ten story mode, že spustím story mode a pak ty bys mě pozval z něho. Určitě, určitě. Už mi zavolal Pavel. Pavel? To je z té kosatky. Jo, takhle. You are the captain. Takže to je jako ruská ponorka, jo? Ježiš. Come aboard and I will give you the tour and we will talk about what Mini Madrazo has in store for us. This will be fun. Bude sranda. Řeknu vám, co tady můj kámoš má v obchodě připravený pro vás. To bylo skvělý. To jinak zdravím všechny nově příchozí. A vítejte u tady toho streamu, pokud náhodou nemáte odběr nebo jste nedali like, tak budu velmi rád, když to napravíte, je to zdarma, co je zdarma, to je dobrý, aspoň teda u mě, doufám v to. A Jirka, vidím, že teďka seš online no. V hře, uvidíme. Vlastně já si dám story. Mhm, tak mi pak řekni, jo. A až budu ve story, tak ti řeknu, jo. Bumblebee. Ukáž, čím dáš ty trysky, X-kem to bylo, nebo čím? Jako čím skáču s tím autem? No. Ečkem. No a pak ještě byly někde trysky. X-ko, no. Jsem dal takovej triček. Ne, jsem proti směru. OK, tak teďka budu úplně mimo. Tak to si dal dobrý triček, no. Viděl jsi to? No, tak to je moc pěkný triček.
Oh yes. Vypočítaný. Ty krása, tak jo. Akorát. No. Sem se my musíme dostat totiž. Do té kosatky. Jo, hele, story mode už jsem tam. Jo, takže můžu. Tak zkus, jestli to půjde. Damn, fine, baby. Tak mě zkus, prosím tě, přes home pozvat. Jo, invite. Lidi, to bylo pro efekt, to bylo pro vás, pro diváky. Jo, game invite, pitíčko. Tak, a pojď, kámo. GTA online session details. Kámo, teď to dávám hrozně dobře. Teď jsem hrozně dobře skočil. Čet, teď jsem modlet, aby to fungovalo. To doufám. Jsem dal, že souhlasím, že se mi to zruší. Pojď. Ještě pěsti, čet. Já věřím v to, že to půjde. Prosím. Ach jo. Myslíte, že přistanu? Jasně, že jo. Tak. To zase loaduje hrozně dlouho. Wow, pašeráci. Nenapsal ti to, že jsem se připojil k tobě do session? Zatím ne. Ty to nevím, jestli půjde tohle. Čau, kámo. Čau. Já jsem gamer. Ale vám to je všechno jedno. Protože vy tady zpíváte všichni u toho ohně. A jste připitíčkovaní a užíváte pohodu tady. Večerního ducha a... Jo. Ale už mi vadí, jak na mě koukáš, kámo. Já si ho asi vyfotím. No nic další, já vás upustím. Já se podívám na kosatku. Jirko, jak to vypadá? Blbě. A jinak hoší, čau. Uduje se mi to tady prostě, to je... Prostě ten nový update mě to nějak to rozbil. Ale joining GTA online? Yes, yes. Už něco? A nevyskočilo tobě něco, že jsem se připojil k tobě? Zatím ne. Puh, asi bych si měl vzít ten můj Batmobil a ještě kousek popojit, já myslel, že to bude tady blízko. Jo, hele, jsem. Jsem v onlineu. Fakt? Ale mně se přehrává nějaká cutscéna tady. Yes, to jsem měl na začátku taky, takže to funguje lidi asi. No, počkej, počkáme tak 15 vteřin, ona byla krátká. Já jsem to chtěl otestovat, než to víš. Jak je tady to? Nějaký DJové. Jo, to je ono. Nějaký DJ rekord. Kdyby vás zajímalo, co vlastně oni všechno přidali, tak jsou to i DJové a je tady i hromada nových aut. Tu ponorku už jste viděli, nebo za chvilku ji reálně uvidíme a za chvilku v ní reálně budem. To by furt nevyskočil, že jsem se připojil k tobě. Zatím ne, ale asi až po té cutscéně. Ale už jsem ve hře. Jo, už jo, yes, chat. Oh my god, lidi, yes. Lidi. Samozřejmě jsme nastavovali, ty vole, už to funguje, ty vole, já mám radost. Lidi, let's go, baby. Koukejte, jak tady lítám pro Jirku jsem tady utopil za chvilku auto. Ano. Pardon za tu přehnanou radost, ale prostě to je, kdybyste viděli, jak dlouho jsem tady nastavoval, chat, to je jedno. Let's go. Yes. Lidi, pořádný trubky do chatu to chce. A je tady 10 000 lidí, tak trubky pro všechny, co přišli. Ať to tady naposíláme, takový ty frkačky. To musí být. Jo, GTA online. Kámo, už ji vidím.
Tady je. Dokážeš se ke mně dostat? Jo. Jdu za tebou. OK. Malo traktorem. To já jsem vlastně nehrál ani to kasino, protože to kasino v České republice jako nemůžeš hrát vlastně, že? Ano, ano. ono se to dá obejít. Ty musíš být prostě na Slovensku jako. Jo, musíš být třeba na Slovensku. Uh-huh. To já jako dokážu udělat. Jak tam posílají ty trumpety do toho čet, to je skvělý. A kde ty seš? Počkej, tam máš tu ponorku, tam kde seš ty? Jo. Jak se tam jako já dostat? To doplaveš, já tam plavu. Nebo jako můžeš si asi získat někde člun nebo tak, že jo, ale... No tak takhle. Asi tam se můžeš dostat nějak jinak, i ne. To asi nemá, jako majitel ponorky jako asi neplave ke své ponorce, ne? Hele, je to možný. Ale... Říkal jsem si, že to ono. Že... To bude asi rychlejší, než schánět nějaký člun nebo něco. Možná tam přijde a napíše mi to, že tam musím vstoupit úplně jinak, ale doufám, že se to nestane reálně. Jo, lidi už nemusíte troubit, už to stačí. Tyjo, yes, funguje to. Skvělý. Mám fakt radost z toho, že se ti to povedlo. A tam je ta ponorka, jo, tam bude ty já taky, já mám z toho mega radost. Já tě do ní potom pozvu, se určitě. Na to, protože tohle je něco, co jsem tady nastavil fakt dlouho, takže teď to pořádně užijem, tady ten nový update. Let's yes. Go. Ty jsi někde, kde je ta ponorka, jo? Mhm. Už do ní můžu vstoupit, já se jenom koukám, co tady na ní je. No, vidíš mě? Vidíš, pojď se na mě. Na mapě, vidíš mě? Letím k tobě od města. Tady. Ty jsi vzal to autíčko, teda tu motorku takovou, jak může lítat? Jo. Jsem tady, zdar. Čau. Nazdar, ty mám ten motorka. Nazdar, ty starý vrachu, ty. Ponorka teda, ne motorka. Nazdar. Tyjo, tohle mi chybělo. Tak jo. Yes. Tak můžeš tam vstoupit? Víš, co chybělo mě? No. Aha, já ti teďka nevidím, jestli něco ukazuješ. Teď mě to teleportovalo. Jo, já jsem tě pustil do... Počkej, on zpívá. V pracovní době. Přišla mi zpráva od Agrofert. Mě taky. Na nic nešahy. A začne pak zpívat, ne zase. Pavel. S medvědem, kamo. Co je víc ruskýho, než Týlko s medvědem, tyjo. To je vtipný. Ty vole. Gunner, radar technician and cook, huh? Je to inženýr, je to opravář, je to kuchař, je to úplně všechno, jo? Si teďka představoval, co všechno dělá. This is moon pool. Allows for storage and launch of secondary craft, submersibles, so on, but we are getting ahead of ourselves, huh? Jo, tam dole říkal, že máme tu speciální ponorku, takovou tu, takový to plavátko, jak jsem kupoval, asi za 3 miliony. Before that, on mi už jeho říká, na nic nešahám. No to jasný. Šáni na tohle a všichni umřeme. Říkám. Jo. Šáni na tohle a všichni umřeme. O kámo, to je tablet. I should let you know, these will not be the first sensitive documents I have liberated. But Mini Madrazo pays better than the Canadian government. I think, yeah. This man you are robbing, Juan Strickler, El Rubio? Cartel boss, cocaine manufacturer, all around bad guy. His little island is better fortified than many countries. Fortified compound, barracks, airfield, sea defenses, air defenses. The documents... Teďka říká, jak tam všude má obranu. You will have to plan. Že musíme plánovat.
thread, a needle in a haystack, huh, my friend? Že musíme ten útok dobře naplánovat. You want to know what the element of surprise looks like, my friend? You are standing in it, huh? You have never had a base of operations like this before, I think, huh? Periscope, there. Down, here. Oh. Torpedoes. Huh? And Navy wine. This I not show you. And room for upgrades. Sonar, guided missiles, because you paid for them. Any questions? Nějaké dotazy? A já s tím pokrfejsem. No jasně, kukátko. Tam ukazoval, že byly ty rakety. Jak to malem zmáčk. Kind of music. Adam Port, Rampa, and me, and you. You are number four. You will meet at the executive airport, and off you fly. I will be lurking in the deep, like boss Soviet Kraken, telling you what to do on the radio. Now, whenever you are ready, the bridge is yours, Captain. Just press go. Aha, tak my tam asi budeme muset jako letět. Vrtulníkem. Tyjo, ale můžeme se tady prohlídnout. Pojď za mnou. Tady. Ty seš... Jdu za tebou. Jo, musíš asi nahoru. Ty vidíš, že jsem? Vidím, že seš teďka vedle mě, buď to seš nade... pode mnou. Jo, ahoj! Tak, zdravím Cože? Vás. Já už jsem se byl dole přelíst, šéfe, takhle tady nemůžeme držet na ponorce bejt, jo? Pojďte, já vám to ukážu všechno. Takže, tady je velící místnost, jo, to vám možná už Pavel ukazoval. Všechno tady, šéfe. Každopádně, zdravím vás, jsem vybral pro tenhle případ a jsem poctěn. Takže jdeme vám to ukázat, pojďme dolů tady. Takže vy jste nový majitel, jo? Dobrý, ano, ano, přesně tak, nový majitel tady. Mnou, tady máte nové šatny, jo, tady se převlíkáme. Jsou tady hnedka, jo, tady máte šatny, jo, záchranné vesty, na spaní, tady spím já. Tady jenom kdybyste viděl, tady spím já. Jo, tady v té prostřední. Jo, takhle v tomhle, aha. No, tady se přelíkáme s chlapama, co tady ještě na tom makají. Vy máte tady normálně, jo, postel tady. Vy spíte tady za rohem. No, kdybyste vás rušili, v pohodě, normálně se natáhněte. Není problém, nic, v pohodě. No, tady pak jsme se najedli. Jo, jako Abrama. Postel dobrá, jak zkouším teďka. No, jo. Jo, lepší, no. Ale kdo tady nechal ten pytel? No, to je jedno. Tak, jdu za vámi. No jo, Takhle, něco na jídlo dáte si tady, nebo? dal bych si burger. Nic nemáme teďka, nic nemáme, okay, takže smůla, tak jo. Ty odpadky pak vyhodím. Není to Pavel to, asi. Ty jsme teďka museli jenom tady rychle nahodit, když jsme viděli, budeme tady kotvit. No, tady je strojovna, že jo, lahve plynový, ty jsou tady pod zámkem, aby na to někdo nešál. Jenom kdyby to někoho napadlo třeba. No, kluci, když se ožerou, jsou magoři, že jo. No, tady máte ty bouchačky, jak jste chtěl od nás dokoupit. Ty jsme tady původně neměli, takže ty máte tady. Jo, vylepšovačka, no. Tady je kamerový systém kompletní, můžete se na to podívat. Jo. O, torpédička. Já už jsem teda trošku předběh. Jo, tady no, to jsou torpéda, hlavně jich nekopejte. Jo, to se pak loaduje všechno. Tady máte bouchačku. Jo, tu jsem si už sebral, tak jak si vemte taky. No dobrý, tak můžeme jít na hodnosti. To jsou torpéda, kámo. S tím, když jako do něčeho bouchneš, no, udělá to nějakou neplechu. To si pište, pane, to srovnáme se zemí. Tak jo, nevím. Počká, co je tady? Já myslím, že to tady znáte, takhle celou tu loď. No jo, znám, tady nechodíme, sem máme zákaz. Jo, tady je to potápěcký vozidlo, no, jasně, s tím nezdíme. Jo, byl jste už na ponorce, šefe? No. Tak vás tady vítám. Avisa. Nový, moderní, no. Jo, 2000 jo, metrů. Kupoval jsem to, no. Stálo to hodně. No, to jsme dřív neměli tady tohle. Kraken tak, se tomu říká. Tak jo, tak můžeme jít nahoru asi zase a... helikoptéru, jo, poletíme? Jo, přesně tak. Dobrý, tak já se jenom rychle přileču a... na to nebude vadit. A tady jsou... Kdy? Tak, já tady na vás počkám netka vedle. Se klidně převlečte. Tyjo. Pojďme doma do helikoptery, já už jsem tady připravený. Já jenom zkouknu.
jestli je to čistý? Nemůžeme přece jenom jako vyletět, bez toho, aby jsme to ověřili. No. Lidi, vypadá to dobře, ne? Asi. Jo, asi všechno čistý. Jo? Jo, jo. Já to složím. Já jsem se vždycky chtěl podívat přes tohle. Super, super, super. Ty jo. Trošku to skřípe ta helikopter, ta ponorka, nevím, jestli to slyšíte. Ono to vypadá tak, že já si budu muset jít dolů. Dolů k tomu mému počítači asi pravděpodobně. Tyjo, kde ten Parchant říkal, že se máme potkat? My s tou ponorkou totiž musíš můžeme tomu, cestovat. Ne? Někdo píše. No, právě to H mi píše, že se musím zaregistrovat. Počkej, to bude... No to se musí zaregistrovat, to určitě. A to bude jenom v té session, ne? Oh yes. Teďka? Oh yes, yes, yes. Už to jde, už to jde. Přišel jsem na to docela rychle. Ano. Tak. No a asi spustíme teda tu misi. Wow. OK. Teďka teda musíme letět, letět na to místo. Zaplo se ti to taky? Ne. Aha. Já jsem tě nepozval, že? Mě nedal party asi. Mhm. Uh-huh. Ty krása. Já už si úplně přesně moc nepamatuju ty... Jak se to přesně dělalo. Víš, jak se dá lívnout ten... Jak bych to mohl ukončit? Možná, že se odpojíš jako CEO, ne? Nebo něco? Ty krása, to ne. Já už jsem tohle dlouho nenastavoval. Jo, tady se dá zavolat ta kosatka. Tady nemůžu teďka pozvat, protože máme spuštěnou tu misi. To je na prd. M někdo píše v telefonu, ale to nevím. Já zkusím zavolat Lestrovi. To někdo psal, anebo tomu Pavlovi. Počkej. No a kdybys to chtěl zrušit, tak jak to zavolej Pavla? Hey, it's Lester. I don't listen to my messages, but I probably listen to yours. Do with that as you will. Mhm. No. Já to nechci. Tady by to mělo jít, ne? Proč? Já jsem úplně zapomněl, no, že tě mám pozvat. Protože jsi nedal té party, co? Tady tě totiž můžu pozvat, ale já nevím, jak mám zrušit misi. Počkej, já se rychle kouknu. A tak co kdyby si... Jo, tak se podívej. Zavolej Herdinovi. Proč? Jo, Pavlovi jako jo. Ještě můžeme zkusit toho Pavla teda, jak to lidi píšou mezi tím. Pavlovi nebo reconnect, no to chat to jako... A ty mě nemůžeš pozvat, jo? Teďka to nejde. Jakože vidíš tu možnost někde, jako kde by se zvalo. No, jsem přesně nechtěl, aby to začalo hrát. Tu možnost vidím jako pozvat, ale právě... Tak možná bys to mohl dělat tak, že tady ten první úkol splníš sám?
No, asi jo, no. Tak pojď to splnit tu misi. Jo, my se musíme dostat dolů doleva, tak počkej, já přesunu ponorku. A... Helikoptéře, ne, se máš. No, ono se poletí z letiště, jo, asi. Jo. Nebo aspoň tak to vypadá. Tady, vrtulník. Pak poletíme ale vrtulníkem tady. Přesuň ponorku, prosím tě, a jenom nám s ní trošku couvni. Jo, pozor, tam je animace. Já jsem teďka dal, že plujeme teďka s ponorkou poblíž vlastně toho letiště. A pak to třeba půjde. Zavolil Lestrově, dáš cancel mission. Tak já to zkusím ještě jednou pak. Ta česká vlajka. To je cool. Ruským znakem. No, máme tam Pavla šikovnýho. Česká vlajka s tím ruským znakem. 10/10, ty vole. Úvod tady ve vodách okolí Los Santos, ruská ponorka s českou vlajkou. Hey, it's Lester. Tak, co když uděláme tohle? Co jsi udělal? Ty jsi mě vyhodil? Jo, i mě. Je, ahoj! Jsi připravený pilotovat. No, už jsem byl tady normálně do helikoptéry ready, co je? Co se blbne? No, tam seděl skoro. A teďka ty máš to? Proč nás hodil? Já zkouším, jestli náhodou tady nepůjde to zrušit, víš? Že bych to zaktivoval znovu. Vypadá to, že ne. Jo, tak... Asi tak poletíme opravdu tou helikoptérou. No jasně, Matěj svatý, pojď. Pavel, ten tady rozjíždí, tak jedem. Telefonem Jobs mi někdo píše a vypni to. No, to si nevypne. Vím, že tohle docela fail, sorry lidi, ale... Kapitáne? To na mě. Ano. Kam pas jsi šel? Já jsem u helikoptéry tady. Počkej, a to je dole? Ne. To není dole, ne? No musíš jít dolů, proběhnout to celý až do zádu a pak nahoru. Je takhle. Je to ponorka jako. Dolů, nejdřív dolů. Ano, pak přes ty šatny. Přes ty šatny, do zádu, až skoro k tomu plavidlu a nahoru. Počkej, ještě tady zkusím jednu věc. No jo, to je internet. Musíš jít do CEO a tam to lívneš. Press escape a job. Jo, job, to nejde, leave. Jako když dám escape jobs? No, escape Ježíš, job. Ježiš, to mě nenapadlo. A tam, to nevím, co to je. Tam ten job nejde. Escape online job? Mhm. Tam s tím nic nejde? Tam na to job nejde kliknout, bohužel. Jo, tak to máš prostě, máš pošený. To je jedno, tak pojď udělat ten tvůj, hej, se pak to uděláme, to je jedno, neřeš to. Teď ti z chatu radí věci, který neví, jestli máš to. Jde to v quick jobs, myslím, že to nejde, chat. Kdyby to šlo, tak bych už to udělal. Lidi, sorry, necháme to být a potom ty další mise, já ho hnedka potom pozvu. Tam můžete jenom přijímat, nejde to, prostě nejde to leavovat. Musel by leavnout celý ten session. To je zbytečný teďka. No, teďka nahoru, po schodech, jdeš? Jo, nahoru. Ještě, tady je... Ne, ještě nahoru po schodech, ne. A tady? Byly schody, tak furt nahoru ještě. Jo, ahoj. Jo, super, tak jo. A tady tohle asi musíš nějak ty udělat. Tu helikoptéru, nebo? Ona je pro jednoho? Ne, je pro dva, ale mě do ní nejde vlézt. Vydrž. Nic nemačkám, počkej. Super. Nevím, proč mám first person, ale dobrý, můžeš tak možná letět. Jo, my to ještě můžeme upravit. Tu helikoptéru. Mám ji upravit? Ne, ty, ta,
Jo, ty tam musíš podle mě dát vrtuly nahoru hlavně. Buď to tam dvojitý Včko a tím vlastně to opustíme, nebo ještě můžeme vylepšit, kdybychom chtěli. No tak to neřeš teďka. Asi ne. Jo, jsi měl sklopený ty vrtule. Ty kráso. Kámo, to je hustý. Prostě máš helikoptéru. Maličkou ale, ta no. Tady nebyla předtím. Takže na letiště se máš potkat, jo? Ano, ano, přesně tady. Tady v rohu. Asi lepší než plavat. Někdo ještě píše, abys dal M-ko a šel úplně dolů, ale podle mě tam nebude výjimbe. Jo, já... Čekaj, já přistanu. Já se tam koukal, víš? Tak. Velmi hladké přistání. A. To je Alty 4, jak tam píšou forkaři. Já tady nic nevidím. Jo, já teďka vidím takový letadlo privátní. A už tě nevidím ani tebe. Přijde nějaká animace, že? Ty jsou tady nějaký holky s tím přepětičkovaným týpkem a má kámo fuťák, který je velký jak moje noha, tyjo. Úplně obří. Díky za členství. Díky moc. Smile for the camera. Everyone say jet set. Jet set, jet set. Se fotí a jet set. No, víš, jak jsem dobrý fotograf? Máš tam nastavení, no. Kámo, ty fotky, ne? Ne, tak já koukám přes to kukátko, že jo? Don't worry about it. Calm down. Okay, but I hope you brought the music. Tell me you brought the music. Look, the music is in my phone, in my car, at your house. Somebody's slipping. Tell me you guys are. Kam utichala je těch lidí, tyjo, co sem jde. Vypadá, že i DJové a všechno. Private financial shit, naked pictures, but more importantly, a lot of my fucking music demos, unreleased shit. This could be a fucking problem. Díky Zuno, za člena. Počkej, tenhle vypadá jak nějaký, to vypadá jak nějaký slavný lidi, ne? Jo, jo, oni mi mluvili o hudbě teďka. Hlavně tam má West Coast. Dr. Dre. West Coast klasik, počkej, že to měla. Bude, Dr. Dre. Jakože by to mají taky privátní letadlo. Ale jak... S váma, ne, my letíme, kámo, fakt. A co já? Kámo, to je... No. Já chci za Jiřím. Já bych to asi zapnul znovu, aby si tam byl taky. Aby jsme letěli spolu. No počkej, uvidíme, co tam bude na tom ostrově. Mhm. Jestli se třeba teďka nebudu muset vrátit zpátky s tou sponorkou, nebo jestli mi to ukončí misi, tak by to bylo skvělý, tyjo. Tyvo, to je velký ostrov, kámo, já chci, že to bude malý. Vítejte. Já už tričku nějakým KM už mě obrendoval, já mám tu bílou hlavu, ne?
týpek růžovo-žlutý, tyjo, další týpek žluté tričko a tak. He will most certainly be spangled. Oh, here he is. Davy! Welcome to paradise. Ah. Hold me, blondie. Look, hey. Breathe in here, guys. Look at you. Oh, pleasure, man. You guys are so fucking cool, eh? Nice to meet you. Hey, everything good, huh? Flight was okay? You got everything you need? Yeah, we good. Great. The flight was easy, no problem. Amazing. Thanks for having us, Juan. But, wait, are you shitting me? No, thank you, huh? My opa was German. Must be why I love the techno. Tak gamer se odletěl, tady stojím sám na letišti. Jirko, to vyřešíme, já chci, abys tam byl taky, že jo? Prostě musíme spolu proskoumat, to nejde, lidi, přesto nejde vlák. Podle mě to je, neboj, podle mě to je tak, že teďka ty to prostě musíš projít, je, stejně jako když si kupuješ kasino a kážeš tím, že tady je to ostrov, tak prostě děláš hodně věcí a jsou tam furt ty animace. Víš, co myslím? Asi jo. Mě pak tam budeš moc nějak pozvat, já se tam teleportuju. Já tě nebojce. Můžu pozvat do ponorky, jestli tady budu mít. Určitě. Jo a tady týpek nám teďka bude ukazovat věcičky, co tam mají. Vůbec jim nerozumím. Just wait, guys. Everything you asked for and more, huh? It's gonna be a fucking party. Guests are all here. Best crowd money can buy. Oh, hey. And you're not on the mainland now, huh? My rules. Anything goes. Let's go. All right. David, you guys are with me. Yeah, lovely. Hey, I don't think we met. Oh, yeah, this is it's the tour manager, isn't it? Holds the whole operation together. Mm-hmm. Yeah, some gamer, ahoy. Tour manager, you can drive us, right? Come on. Ty jo? Teďka mám řídit a dovést je někam na pláž. Mm-hmm. Kilometr. No, to je musíš. To je hustý prostě tady to. A kde jsi na mapě? Otevřeš mapu. No, je úplně zvlášť prostě Cayo Perico, prostě někde. Na tom ostrovu, jak jsem spouštěl tu misi. Hm? Ale ono to vypadá, že stejně bych to musel dělat sám, protože tady není třeba víc jako míst pro ostatní. Takže doufám, že teďka jak tam dojedeme, že pak dostaneme přístup k ponorce, aby jsme mohli pozvat Jirku a společně to tady proskoumat, protože kamaráde, tady bude hodně pašeráků. Ty vole. Lidi tady budou lovy. Pamatuješ, jak jsme chtěli, aby přidali nějaký ten update s pašerákama? No, konečně to udělali pro nás. Tyjo, my jsme v kontaktu s lidma od GTAčka. My jsme jim psali hodně jako nápadu, ještě jako další a doufám, že se všeho dočkáme. Ty, jak to tam mají zadělaný, ne? Že můžeš jezdit jenom určitým směrem. Ale je tady hrozně slyšet ta příroda, jak to úplně jako jiný, než když jsi normálně v tom klasickém. Teďka jsme vyjeli dovnitř. Někdo píše Far Cry, přesně, to vypadá jak Far Cry, jo, pravda, úplně jsi to trefil, kámo. Úplně jsi to trefil. Prý, má taky náhra. To je pravda. Jo. Než bokem, tak já vždycky se podívám na ten druhý monitor, tak si připadám, kdyby gamer hrál jinou hru. Cikády, kámo. To někdo napsal také do chatu. Z čarovňáku, to je legendární věc. Yeah, no problem. Whatever you need me to say. Cool, okay. Hey, out of curiosity, how much were you paying the other guy? Oh, no. Are we cool or what? Yeah. We're cool, man. No problem at all. Okay.
I love you, man. You're on in two. Absolutely. He's so much richer, eh? It's about to get sexy. Look, when it kicks off, sneak out the back and have yourself a goosey gander, yeah? Right, come with me. Excuse me. Mind your backs. Coming through. Listen, Dave's being a good boy tonight. Clean as a whistle. No tranks. I'll jump on the old jetaroo with you whenever you want to go. Yeah, can't smash them all, can we? Got to know when to say ixnay. Hold on. Here we go. Excuse me. I just want to say a few words. We're all here because of one man. The kindest, most generous man I know. Juan Strickler. El Rubio. My brother. Whose party is this? I don't know, but it's gonna be sick. A lot gets written about you on the internet. They talk about cocaine, turf wars, missing journalists. But you know what they never say? How big your heart is. You're beautiful. You're a humanitarian. And you throw the best parties in the world. So from all of us, we thank you. Stop it, stop it. I said, oh, come on. I said, no speeches. Huh? You're embarrassing me. Říkal, že máte nejlepší party o něm. Hey, he's got a lot of hits from the 2000s, eh? All right. Who's ready to fucking party? I give you Kind of Music! Let's go fucking lodge! No. Pěkný. Tak. A teďka už třeba. Ajajajaj. Takže mi... Tady ale nic nehraje, tyjo. Co teďka máme dělat? Jo, Pavel mi napsal, že ať si užiju party. A co znamená tohle? Já už tady teďka normálně chodím, akorát nevím, co mám přesně teďka udělat. Máš tancovat, ne? Myslíš? No. A teď ti to odpojilo, ty už nejsi se mnou v session ani. Aha. A co se stane, když mě teďka pozveš? Já to zkusím. Já nemůžu, nemůžu tě pozvat. No, podle mě to nejde tam, no. To je hrozně zvláštní tancovat takhle bez té hudby. Já to mám asi někde vyplý, že jsem to vypínal třeba kvůli streamům nebo tak. Tu hudbu a... Protože vím... Dobře, ještě když je tam DJové teďka, tak to pak nebyl záznam nic. No dobrý, ale to tam asi nemáš tancovat, ne? Co to máš dělat teďka? Tak když se podívám na mapu, tak tady nic není. Ani apartment, nic. Jo, aha, to je až tady kus dál. Já tady můžu kliknout na pětičkárnu a podívat se, jak daleko to je. Neví náhodou někdo v chatu? Přece tě tam neodvezli, aby jsi tam pustil arabiku a tancoval, ty vole. Mimochodem, k tomuhle by se výborně hodila arabika. To je pravda. Teďka se mnou... Teďka se mnou mluví, tak uvidíme. Jo, a mám odejít bez toho, aby si mě všiml, že jsem odešel. Takže teďka se dostanu do pryč a pak už to třeba půjde, Jirko. Jo, to je ta hlavní brána, přes kterou jsem se sem dostal. Tak snad to nevyfejlím. Jo, už to půjde lidi asi. Musíš utéct, ty jo, jo, přesně tak, děkuju, děkuju. No. Ne, to je podle mě příběh, že to musí, až ty budeš pak k tomu plánování a budeš se něco dít, tak mě pak budeš moc pozvat, no mé. Teďka si to musíš projít prostě sám, tohle si myslím. We come back to sub to make a plan of attack.
but let us not get ahead of ourselves. Mm-hmm. First things first. It looks like there is a security checkpoint ahead. You must get through without being seen, or the guards will drag you back to the party by your delicate parts. Jo. A on mluvil o tom, že by to mělo být někde na jihu. Že si mám dát jo. Jo, teď už se mi to ukázalo. A je to na jihu? Yes, je to tam. Takže... lidi, musíme to projít bez toho, aby se nás všimli teďka. Tak doufám, že tady přes ty keře si nás nevšimnou nějak moc. Uvidíme. Remember, your weapons are back on the plane. I don't even think about punching one of these guys. We must not blow our cover. If they see you, surrender, play dumb, and hope they don't gut you like my Uncle Vlad preparing fish. It is not only guards you must be looking out for, Capitan. CCTV will be everywhere. Do not let the cameras get a look at you. No, já to tudy asi nemůžu obejít, já to budu muset vzít takhle tudy okolo. Takže musím jít přes ten baráček půjdu. Protože já tam je potom kamera a to by si mě všiml ten strážník. Ty, to tam musíš takhle projít, jo? Yes, teďka. Lidi, sledujte. Tady to musí jít, doufám. Nebo, že by to šlo tudy hnedka zatím? To možná dělám zbytečně složitě, ale jistota je jistota. Snad to půjde. Já to vezmu asi přes tu vodu, to normálně obeplavu. To mi přijde úplně nejjednodušší. Jo, tudy nevylezu, takže až tady na ten kopec. Kde píše, že tam je brána. Je tam brána, ale tam je kamera. Když já jsem se zavolal nějaký auto a to je tank. To je hrozný, že nevíš, co to je. Když neznáš ty názvy. Jo, no. No nic, tak bude jezdit s tankem tady, no. No, ty krásu, zde ono to není na schvál takhle udělaný, abych já se pak nedostal nahoru, že tady to... Já si myslím, že se mi to podaří někudy tady vyběhnout. Koukáš na stream, nebo vidíš to, kde jsem? Ne, já to nemám puštěný. Já si nejsem jistý, jestli to dělám správně, protože tady to vypadá, že to ne, asi... Podle mě ty jsi to chtěl oběhnout, abys to měl jednodušší a oni na to mysleli. Já se kouknu tady za ten roh a uvidím. No, máš pravdu. Bohužel. Oni na takovýhle vyčuránky jako se ještě mysleli, kamarádičku, to není jen tak. Lidi. Ale v té bráně, jak píšete do chatu, tak tam je ta kamera, že jo? Tak já nevím, jestli jako tam přesto můžu projít. Tak uvidíš. Uvidíme, no. A já jsem si říkal, že to zkusím takhle obejít a bohužel. On mi tam pak říkal, že jsem se jako dostal přes tu část a že si můžu vybrat a už přesně úplně nevím co, no. Obeplujte to celý, hele, to právě může být klidně, že ho celý takhle, jenom z té jedné strany, jak jsem tady seběh. To může být, že se dá dostat do vody a to nemůžeš vědět právě, no.
Takže uděláme to prostě tak, že zkusíme projít přes tu bránu a budeme doufat to, že to vyjde. Počkej, možná tady se dostanu nahoru. Aha, no oni to na... Tam bych to normálně vyšel, ale ono to nejde. Takže fakt to zabezpečili takhle no, aby to nešlo, aby jsem fakt musel jít prostě přes tu bránu. Tak. Jo, jsem sem přišel, takže to vezmeme zadem, ale ne až tak moc jako předtím. Teďka tam jede auto, takže chvilku ještě počkáme. Hej, co je? Jo, dobrý. Jo, jde to. Dobrý. Kámo, mám to. Nice. Yes. Ty lidi, my jsme to mohli mít hotový úplně hrozně rychle, tu celou část. To je neuvěřitelný. No a tady to asi přeplaveme, no. To vypadá, že to bude úplně nejlepší cesta. No, můžu jít takhle tudy, anebo doprava. To obejít, ale asi bych šel tudy dolů. Yes. Tak. Hola, ¿qué cuentas? ¿Qué cuentas? No, tudy bych to mohl takhle projít za tím barákem. Nevšímej si mě, jo dobrý, ne, si mě nevšimne. Ne, kámo. Mě chytli. Já si myslel, že z té věže, že si mě nevšimne, takže mě teďka, jo. A co oni udělali? Hodí mě zpátky na party, to mi říkal, no, že mě odvedou, jako, že se tam nesmíš jako toulat v tom okolí. Kámo. Teďka mi říkal, že si myslel, že ty lidi normálně nakrájí na kousky, ale že mají asi nějaký speciální instrukce pro hosty té party. Yes, teď mám čas, pojď. Tak, tady to obejdeme hezky pěkně. Tak. Jo, a jsme zase na místě, kde jsme byli, takže bylo to rychlý. Snajperku nemám, někdo se ptá, nemám, tady se nemá střílet, tady to musíme fakt jako zajít na stealth. A možná si říkám, že zda nebude, jo, tady ta část asi ne, protože tady je kamera. Já to udělám znovu, ale tentokrát to udělám doufám líp. Zkusíme to znovu tím směrem. A kam se máš dostat? A na jich toho ostrova. Já jsem nějak někde ve středu přibližně. Tam je ten žlutý puntík na té minimapě, víš? Mhm. Jo. A právě tady ten guard mě... si mě jako všiml. Teďka doufám, že se otočí... Jo, on sem jde ten druhý totiž. On by se měl otočit teďka doleva z té pozice. Aha, ne, on si kouká dopředu a dozadu. A pak je... Jo, jasně, a teďka do strany. Zajímavý. Takže jedině mezi tady těma barákama, že bych... Jo, tudy. Yes, tohle se mi líbí, ano.
Kámo. Co to hraje gamer za hru? Tyho, jo, to je GTA 6, to je GTA 6. Yes, kámo, vypadá to, že už budu konečně na tom checkpointu. Za chvíli možná. Doufám, že tudy půjde projít, ale vypadá to, že jo. Lidi, zatleskejte mi do chatu, že se mi to povedlo, ať s tom mám aspoň nějakou radost. Nebo... Jinak víš, že už vyšlo League of Legends na mobily? Slyšel jsem o tom. To je takový jako úplně off topic, úplně jiná hra, ale... Docela cool. Jsem zvědavý, jestli v tom budou turnaje, protože vím, že je něco jako lolko. Že v tom turnaje jsou jako na mobil, víš? Mm-hmm. O, tleskáte, díky moc. Díky moc. Tak a tady, tady to bude trošku horší, já jsem skoro u toho. Ale tam je to úplně všude kamery a tak. Já nevím vůbec, jak se to mám jako dostat. Však tam to svítí celý modře, přesto. Prej, dostaň se do... No, tak uvidíme. Tom 4, 1050. Matěj, díky za člena. Děkuju. Yes, přesně tak. On teďka říkal, že se potřebujeme dostat do nějaký nejvyšší věže, co to je, aby jsme to mohli celý nahackovat. A že někde tady v té lokaci, takže asi předpokládám, že to bude prostě, no, tady to před námi, že jo, co tady vidím. To jestli mě teďka chytnou, tak to jedu celý znovu, kámo. To fakt nechci. Já to zkusím proběhnout tudy. Yes, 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 teďka můžeme přesně běžet po té cestě, protože se otočil. Jo. Kámo, jsem u toho. Jsem u toho. Tady je jeden strážce, ale je z druhé strany, takže to je úplně skvělý. Já to můžu obejít tady zezadu. Oh yes. No ale... Já se tam dostanu. On se tam furt kouká. Jaký box? Nekoukáš náhodou na stream? Koukám teďka, seš... Teď asi máš přelézt ten plot, ne? Přes tu střechu. No, tam by někde měl být signál. Asi mám mít možná nahoru. Nahoru, no jasně, určitě nahoru. Přelézt to přes tu střechu a nahoru. A nebylo tady otevřeno. Yes. Ne, ne, ne. Try looking up high, perhaps on tower platform. Kámo, už tam lezu nahoru. Nice. Jestli tady ten týpek si mě teďka všimne, tak se zblázním. Huh. No, to bude tohle určitě. Jo jo. Jo, to je ono. No jasně. Jo, dobře to vypověš. Akorát vůbec nevím, jak to mám udělat teda. Ne, počkej.
Já jsem spojil... 059, ne, to má být. No, ale vlevo mám... Aha. Jo, jasně, už to chápu. Ty vlastně, když to spojíš s tím nahoře, tak ten je za 5, tady ten je za 10 a tady ten je za 50. Takže teďka je otázka, jestli... Jo, zkusíme dát ten za 50. Jo, pozor, to je hadanka. No a teďka je otázka, jestli tohle bude 5, no, tak zkusím to. Jo, je to tak, kámo, yes, mám to. Yes. Tyva, ty jsi hacker. Normálně hacker, to jo. Tak, a tady on teďka říkal, že to napojil celý na aplikaci. A přes tady to se můžeme podívat na ty kamery. Kámo, že oni ho dají sežrat, těm panterům. No jasně. Kámo, to ne. Ty kráso. OK. Viděl jsi to? Jo. Máme najít nějaký složky. Jestli se nedá přes to nějak jako sem dostat tady, nebo co, co to je v té jízdě, to vypadá zvláštní. Jestli to není náhodou nějaká cesta. Tyjo, zlato tam má vlevo, ale dost. No. Jo, takhle, já můžu ještě zoomovat, OK. Tyjo, Jirko, to bude asi ještě na chviličku. No v pohodě. To mě to mrzí, že nehrajeme spolu, já jsem nečekal, že na začátku se bude dělat mise. No, je to náročný, ale tak hlavně, že jako děláš něco. Ono pak asi ten haste, budeme muset udělat asi do nějakého záznamu nebo něco. Určitě, určitě, tam vím, že si můžeš pozvat až 3 kamarády na ten haste. Jo, ještě můžu hýbat s kamerama. Jiří, Serus. Serus. Někdo mi píše na Discordu, tak zapni už ten stream, ne? No. A tam něco bylo? Jo, tady můžeme vyšplhat, pokud budeme mít nějaký nástroj na to. Ty krása, OK. No, to znamená, že já to asi budu muset celý znovu projet, protože jsem se nekoukal s těma kamerama doprava a doleva. OK, tady nic. Kámo, nebude to u toho pantera, že ne?
Jo, vypadá to, že asi ne. S tím bych se jako nechtěl potkat, no. Tam bude někde něco venku dle mého, abych se jako dostal dovnitř přes ty hradby. A pak ještě někde budou nějaké ty klíče určitě. Jo, tady má něco připraveného na nějaký klenot. Aha. Tady je safe, kámo, to je ono. Bude muset najít kód, no. No. Takže lidi, trezor jsme našli, ale teďka ještě potřeba přijít na ten kód, protože nemůžeme doufat v to, že bude otevřený, přesně tak nám to i říkal ten týpeček. Takže uvidíme. Co vypadá hrozně strašidelně tady jako kámo, to je... Nechtěl bych tam, počkej. Ještě tam tu kameru zpátky. Jo, tam že je ta skříňka taková, ale tam asi nic nebude. Jenom jsem chtěl zkusit přizoomovat. A dle mého klíče budou tady, teďka co je ta další kamera. Určitě, jo, to je ono. Port je 467-891-325. To je bych super, díky Mafine, díky. Děkujeme ti, Mafine. No jinak, tady je mimochodem cesta dolů. Vole, teďka přišlo nějak hrozně moc lidí na Vortex. Vydali video? Ne. To je divný. Ty jo. Kámo, ale to je sídlo. Lidi, prosím, nespamujte do toho chatu ty dlouhý... Lajky. No já nevím, co to je. To raději like? Normálně dej like, raději, místo toho. Já si jdu pro pitíčko, jo? Jo, běž. To je ten cache. Tak. Ty kráso, lidi, doufám, že to najdem co nejdřív teda, aby jsme už mohli tam jít. Okay, position locked. Teďka budeme už asi venku, ne? Nebo ne? Jo, ještě ne. No, kamaráde, těžko říct, kde to všechno je a tak. Že by tady něco? Ne, tady jsou ty peníze, ty už jsme viděli, ale... Když to otočím na druhou stranu. Já tady úplně hýbám myší přes celou podložku. No.
Ty krásu. To je asi další místo, tady to jsme předtím nenašli, to vypadalo jinak. Nebo našli jsme už všechno, ne lidi? Jo, počkej, ještě tady tu zpátky kouknu. To už asi stačí, ne? Já si myslím, že už to mám právě asi hotový, že jinak by mi to asi psalo ten seznam, který jsem měl vlevo. Takže já to jenom proklikám a teďka mě to hodí k Elvovi, předpokládám, teda k Panterovi. Jo, takže to už musím mít hotový, tam už není reálná věc, že by tam něco bylo, jo, vy to i píšete do chatu. Takže doufám, že to tak prostě bude, no. No. Tak jdeme dolů. Jo, ale si chvilku ještě počkáme. Tak. Uspěš si, gameřeji. Yes. Tak. To bych normálně nejraději jel tím autíčkem. Se jenom podívám. Aha. Já myslím, že to je tady právě. Takže my to potom půjdeme asi vyloupit. OK, takže teďka se máme dostat úplně jinam. A já se jenom podívám, kudy můžu jít. No určitě bych šel tudy rovně, okolo té kamery. A pak vlastně se vrátíme zpátky, kudy jsme šli. Takže to už by mělo být poměrně jednoduchý. Nechci to zakřiknout, ale uvidíme lidi. Držte mi palce. Už to bude. Jinak, mimochodem, jestli jste neviděli dnešní video, tak vydával jsem, si můžete třeba po streamu kouknout, vydával jsem video, kde v Minecraftu vytvořili hru podle mobilní hry. Tu hru jsem já hrál dřív na mobil, vlastně museli jste jako přeskákat přes silnici, ale já nechápu vždycky, jak to dokážou ty lidi prostě přes ty datapacky a tak udělat, aby to fungovalo přes command bloky, datapacky a podobně. A je to fakt hustý, plus je tam ještě věc, že jsem tam zmiňoval, že chci teďka tento týden, tady ten typik je neškodný, udělat vlastně video, kde budu hrát s lidma World of Warships, takže je tam i registrační odkaz, že pokud náhodou by někdo chtěl. Tak co teda, jak to je? Tak se může potom připojit a... Ahoj Jirko. Nazdar. Hele, vypadá to hodně dobře teď. A co máš teďka za úkol? A teďka se mám dostat sem nahoru, k severnímu doku, takže předpokládám, že pojedu dopryč. Akorát tady musím znovu projít mezi těma strážema, který jsem procházel na začátku. A pokud tohle nepokazím teďka, tak to bude snad dobrý. Jo, já to asi teďka zkusím proběhnout. Ne, let's ne. Let's go. Ne, já to pokazil, kámo. Ale já si myslím, že bude stačit teďka jenom, když se dostanu k tomu deku. Prosím, ať to není... Protože pokud mě hodí sem, tak mi to vlastně ulehčí. Protože my už všechno víme, takže tady to snad nevadí. Doufám v to. Yes, oni mi vlastně ulehčili práci, takže dobrý, Jirko, pojď, sorry. Co tady jenom proběhneme okolo té kamery a bude to v pohodě. Hmm.
I need to see the water and the dock side. Then I can make estimates for use as a possible infiltration point. Jo, takže máme to tady kámo vyfotit teďka. OK. Podle mě, no. Teďka ty to jdeš jako omrknout a pak mi na ten ostrov normálně přijedeme a budeme tam se prostě ho jako vykrást. Yes, yes, přesně tak. A tohle, co ty děláš, tak se podle mě musí dělat solo. Mhm, že se to musí zmapovat, aby jsme, mm-hmm. aby jsme to pak mohli vykrást. Super. Jo. Doufám, že to je tady ta fotka, že to fotím dobře. Jo, jsem tu Pavel. Já jsem to předtím možná neposlal Pavlovi. Tak, jsem tu Pavel. Tak, a co tady bráš? A jo, Perico, hej. Transport craft. But what have they been transporting? Don't worry, this is a rhetorical question. Look around the warehouses nearby. We can make note of any stashes we find and swing by to collect them when we come. Kamery už si dělal, jo? Jo, to už mám hotový. No a teďka mám prohledat ty storage, protože on říkal, že tam pod vodou, jestli si všimnu, takže tam je nějaká loď nebo něco. Mm-hmm. A nákladní. A že co tam asi tak jako mohli převážet. No, podívej se tady do těch storageů, víš co tam mají. Vypak řek. Tady to asi můžu přejít, ne? Hmm. Já musím počkat, až se tady ten týpek otočí. Doufám, že se otočí teda. Ne? On jde ke mně? Počkej, tak. Jo, ty pak budeš mít možnost za chvilku už to. Jo. Na mého to jenom prohledám a bude to, ne? Mhm. To už je skoro na konci. Jak to víš? Dívám se tady na video. Kámo, ten týpek vlevo prostě mě může okamžitě spotnout. Tady něco pípá. Ale teď je otázka, jak já se do toho Warhouse podívám. To bude asi z té druhé strany pravděpodobně. Protože tudy se tam asi ne... Jo, tady! Aha, ale ono je to zavřený, kámo. Tady můžu jít nahoru, ale to asi nechci dělat. Podíváme se tady do toho druhého. No, teďka bych to mohl oběhnout. Tyjo, doufám, že mě tam ty týpci pustí. To já nevím, jestli jsem něco přehlíd nebo o co jde. To máš jenom vyfotit, ne? Tam máš napsáno search by. To jo, ale ty máš to vyfotit podle mě jenom. Hele, tady do toho jde vlíst. Podle mě to máš jenom vyfotit. Jo, prostě... tady to mám vyfotit. Mhm. Jsem tu Pavel. Lockup, no problem. And if we find the right tools nearby,
You can do it silently. Have a good look around. Anything we can use to break the lock. Bolt cutters, perhaps. This kind of thing should be easy to find at the docks. Jo, to jsem už udělal. No a teďka máme prohledat dok, protože musím najít ty štípačky, jo. Jak tam byly zavřený ty dveře jedny. Takže tady někde. Ty krásu. Jinak ono, čím víc toho prohledáš na tom ostrově, tak pak za to o to víc můžeš získat při tom hejstu finálním. Tady by to někde, jo, jasně, tady. Tady jsou. Jsem tu Pavel. Jinak děkuju za další členy, tyjo, teďka dokonce tři. Čtyři dokonce. Mára 56 děkuju. Ty Mochty Král, taky děkuju. Michal Stoupal, taky díky. A Patrik Chytil, díky moc. To by tam lítá. To vyskočil najednou teď. Ne. Oni mě našli u toho, já jsem vůbec nevěděl, že tam jde nějaký strážce, kámo. Ale vypadá to dle mého, že už to je asi hotový, že teďka mi říkal, že čím víc toho najdu, tím to bude vlastně jako lepší. Přesně to, co si říkali ty, takže... Tak jo, teďka se můžu vrátit zpátky, no. Yes, yes. Tady ani nemůžu být já, podle mě, to musí dělat prostě sám. Tady tam už jenom jeden strážce, takže to bude dobrý. Teďko povídal o tom, že jak je to tady stražený a tak, no. Takže nic extra důležitýho. Jo. A další člen? Maty, děkuju. Teda, Marty, děkuju, sorry. Jo, tak konečně za Jirkou zpátky. Já jsem lidi bohužel fakt nevěděl, že no to nevadí, to budeme to takhle. Aspoň to viděli lidi, jak to vypadá, že jo? Ale chtěl jsem, já jsem si těšil, že to budeme plnit spolu, víš, ty věci a tak. Jo, a on ještě potřebuje kontrolní věž vyfotit. Že by mu to pomohlo. Takže to tady zběhneme a pak už letíme. záznam určitě bude. Se někdo ptal v chatu, tak. Oh yes. Tak, jsem tu Pavel. Here for me.
and we have some interesting options. Maybe we can bring in reinforcements. I have some contacts who would be interested, I think. Okay, that's the last essential piece of information. Yes, the poslední věc. Tak, no a teďka jdeme zpátky za tím týpečkem, za tím pilotem, kde jsme vlastně původně teďka před chvilkou byli, ale pak nám řekl, že chci ještě vyfotit tu věž, takže... Čau brášku, ahoj. Čau, čau. On asi nechce hodit, nic, co je? A, už. Enrique! Jirko, letím za chvilku yes. Už. Konečně. Ty ho dalo to zabrat, no. Yeah, no problem. I told you I was being a good boy. Practically sober. Straight, balanced, the ups and downs in perfect alignment. Yeah, it's a proper razor back there, but we are off-ski. Not even going back for one more tune, nah, not even a little one. Let's go then. No more boogies, no afters, no watching the sun come up over the ocean in the one place on the planet we can guarantee the marching powder won't run out. Ah, fuck it. You know what? I'm staying, Geese. I don't care if I don't have a ride home. Dave will find a way. This thing ain't over yet. Let's have some! Oh, zlítáme, lidi. Zlítáme. Yes. Ty kráso. Tak jo, to bylo. Jsem zvedal, jestli ho díky mi do session, nebo se bude muset připojovat. Uvidíme. Jo, už přistávám na letišti. Náhodou mě nevidíš v session? Jo, vidím, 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 super. Oho. Tak. A jsme zpátky. Nice. Yes. Jsi pořád někde na tom letišti, poblíž? A letím za tebou. Hey fool, how's it going? Vyzvednu tě. You've been staying away from that fool Lamar, I hope. He ain't for real, you know that. Anyway, if I can help you, you give me a shout. Tak, lidi, a teď uděláme jednu hodně důležitou věc, kterou jsem tak předtím zapomněl udělat. Máš tam pozvánku do pitíčkárny. Díky. Jo. Počkej, to mám. Lidi, nespamujte do toho chatu ty dlouhý lajky, to ten like fakt raději dejte, to za to budu mnohem raději. A Jirka se připojil do pitíčkárny. Yes baby, oh yes. Počkej tam, hned jsem u tebe, jo? Jo. Chvilku vydrž. Já si kouknu mezi, a už mi padá Pavel, počkej. Jirko, to seš ty v té helikoptéře? Co to? Helikoptéře. Jo, to asi ne, to bys jinak už dávno přistál. Řinku. No, volal mi Pavel, že pokud se budeme chtít dostat zpátky na tu loď, teda na ten ostrov, tak musíme jít k němu na tu ponorku. A že se tam pak dostaneme. No, aspoň bychom mohli teda omrknout ty auta, co tady vlastně nový přidali, protože prý je hrozně moc. A... Hele, nevadil by, kdybych taky zapl stream teda? Ne, ne, ne. Já to asi za chvilku stejně budu ukončovat, že nechci, aby ten záznam byl dlouhý, my už to hráme téměř 2 hodiny, víš? A ti to už vezu taky malý překvapení, víš? Aha, ok. Tak jsem chtěl, abys jako... Abys to měl ze vším všudy. No, jsem zvědav. Jsem zvědav. Mám tady pro tebe takový malý překvapení. Počkej, já to vypnu, protože ty už tady každou chvíli budeš určitě. Ne, ještě jsem.
ještě jsem v pohodě. Já se pak chci podívat na ty auta, co tady jsou ty nový. Tam jsou nový auta nějaký? Jo, mělo by tady toho být fakt hodně. Zbraň by měla být nová. Mhm, to taky no. Měly by vlastně být, teďka se to seklo ten obraz, yes. Nová auta, taktické zbraně, velmi a těžce vyzbrojená ponorka, tu už máme. Nové venkovní prostory pro tanec a party se svými přáteli, to je vedle toho kasína předpokládám, jak jsme tam byli na začátku. Potom nový DJové světové úrovně, takže opravdu to možná byl on, jak jsme to řešili. Možná jo. Možná jo. Tak seš ready, jo? Mhm. Mám pro tebe speciální dárek, kamaráde. Speciální dárek. Doufně si někam, kde můžu přistát, jo, samozřejmě. OK. Že by nebude... nějaké nové speciální letadlo. Ne, to nebude jen tak. Je to ano, přesně jak říkáš, je to nové speciální letadlo. Řekl jsi to naprosto správně, Gamery. Samozřejmě, myslím si, že nejlíp se ti pojede, když budeš sedět dole, aby jsi mě udělal špatně. A sedni. Počkej, jako do toho mám vlézt? Jo, dělej ale. To nejde. Já si myslím, že Jirko, do toho se nedá vlízt. Jo, už, dobrý. Kam seš? Jo, už je. No, speciální svezeníčko tady tím lítajícím letadlem. Jo, jsi těžký. A ono to fakt jede. Jak jede? Jako, když dáš plyn. No, to je správně. To. Funguje to. To je správně. Počkej, teď se nějak houpeš, vydrž. Zkuste ponorce udělat ty mise, jsou super. Není ti špatně, ne? Náhodou tam. Ne, pohodička. Myslím, že máš takhle lepší svezeníčko, ne? Lidi, je to dostatečně speciální. Je to speciální dárek, jsem říkal. Já dostal jsem bonus. Já si se srovnám. Já nesrovnám. Jsi ready, jo? Jo. Tak jo. Tak jdem na to. Užij si to! Díky! Máš ten padák? Já přistanu. Yes. Fakt? Podařilo se mi přistát úplně v pohodě, koukni na stream. Už jsi neumřel? Ne, já jsem to dal a normálně jedu. Děláš srandu. Se mi podařilo přistát tak úplně speciální. To jo. Hele, já bych to Jirko viděl. Počkej, tak. Počkej, ty jsi dole, ne? Ne, tady jsi nahoře, sakra. Ano. Ty jo, dobře ty. Nazdar. Čau. Ty vole, ty jsi fakt přistál. Yes. Kámo, ale hlavně jak to auto, ne? Jak je oplickaný prostě. To je prostě přesně speciální dárek tvým outfitu. Je to tak. Nevěřím tomu, že jsi nic přistál, lol. No, možná... Co tam je, se uděláme tu misi v té ponorce jednu? Nebo jak? Já bych to... Tyjo, tady je Gčko něco, Geralt, aha. Já bych to viděl tak, že se rozhodnu, zda bychom to udělali, to pokračování na tom dalším streamu, aby tady ten stream nebyl až tak moc dlouhý z toho záznamu, protože už za chvilku streamujeme, bez 9 minut 2 hodiny, takže a vlastně ono už je docela a... i, přijde mi to fajn, aby jsme to jako rozdělili, že vlastně tenhle stream bylo takový ukázání toho ostrovu, ten začátek. A že příště bychom, nebo že buď to bychom to mohli natočit, anebo to odstreamujeme, že zjistíme vlastně, jak, jestli se to musí hrát jako v publiku, víš, aby nám to náhodou nikdo nekazil, tak jenom tady to. Takže lidi, velmi brzo to bude, slibuju, snažím se a určitě si to chci jako zahrát. To prdele, kdyby něco tak... Jsme neskákali s těm autem, je to jasný? Jasný.
Asi bych ještě ujel těm policajtům. Tom, to je tvoje, jo, kdyby něco. Dělej, udělej něco, ty vole. Prosím do nás, dělej. Mám do ní střílet? Ne, nestřílej, tím je, Ježiši Kriste, tím se jí nezbavíme. Lidi, musíme setřást policajty a pak... To za náma pořád. Pak to budu brát jako úspěšný ukončení. To pořád za náma? Jo. Kámo, musíme najít tady cestu, počkej. Mám tady takovou zkratku. Nazdar, nazdar, mám tě tady pozdravovat, gameři. Jo. Počkej, jdeme špatně, ale já tady znám zkratku, jo, vydrž. Neboj se ničeho. Tyhle tři hvězdy, vole. A, 13, sakra! Ne, Jirko, nemáme kolo. Propíchli nám, neboj, znám zkratku. A, shit. Kámo, jestli dokážeme s tímhle ujet. Tři hvězdy. Vydrž, znám zkratku, jo. Jdou za náma. Buď ready, buď máme ready. Máme tu helikoptéru. Ne, buď, ty vole, tady se musím vejít. Nice, šel jsem se. Jseš ready? Budu potřebovat tvoji asistenci, jo? A co mám jako udělat? Vydrž, tady zabrzdím. Vezmeme jiný auto? Ne. Myslíš, že to v tomhle zvládnem? Jo. Hlavně buď v klidu, jo? Hlavně v klidu. Vůbec se nestresuj. Jseš ready, jo? Jo, jo. Ty vole. Tak jo, zavři oči! ty vole. Tak, nice. Myslíš, že je teďka jako... Ticho. Zavři oči! Lidi, zavřete taky oči. Zavřete taky oči. Už? Dobrý, můžeš. Už můžete, lidi. Můžeš. Tak. Kámo, tady musím se třást. Tady musím se třást. Já nás nemůžu najít, říkám. Tady. Jestli nás tady najdu, jsme v prdeli. Já si myslím, že to bude v pohodě, že to asi... Tady to dáme, Že to asi zvládnem. Kryj tu druhou stranu. Hotovo. Už jedeme. Yes. Yes. Pojď na stůl, jsme čistý. Ale to nás už nikdo neví. Vidíš, i s tímhle auta jsem ujel. Už mám něco za sebou, ty, a tady, v tom městě. Ježiši Kriste, to vůbec nejde. Tak jo, jedem. Ty jo, tak super. Ty jo, fakt jsem... Prostě Joker, fakt jsem tomu nevěřil, že dokážeme takhle jako ujet a tak. Tak ty jo, jsem trošku zkušený, ne? Mám něco v tom GTAčku nahráno, ty jo, ty to přece víš. Něco tady, jo. Nejsem tady ve městě poprvé, ty vole. No hlavně, víš co je důležitý? Ono ujet je jedna věc, ale hlavně máme pořád tady to nerozbitné auto. Tohle auto, který spadlo z té helikoptéry, z toho háku. Ty jsi to s ním dokázal přistát. Propíchli nám levou přední pneumatiku a stejně pořád jede, ty vole. Stejně pořád jede. Jo, jo. Prostě. Co chceš víc? Ty jo, tak jo. Lidi, tohle teda oficiálně je konec dnešního streamu. Díky moc všem, že jste přišli. Doufám, že vás to bavilo. Pokud jste to nestihli celý, určitě se můžete podívat ze záznamu a jak jsem říkal, to pokračování 100% bude. A buď to bude stream, nebo to bude video, to se ještě rozhodneme. Ale bude to, a to je to důležitý, protože na tady ten update jsem se extrémně moc těšil, protože konečně něco přijeli do GTAčka a rovnou celý ostrov. Speciální. Takže to je masakr, takže... Jo, jo, dáme to, určitě. Jirko, díky, že jsi dorazil. Díky, taky. Škoda, že to nebylo společný, ale tak to jsme nemohli vědět, museli jsme to prostě takhle projít, takže pak se to určitě vynahradíme na nějakým dalším streamu na YouTube. Mm-hmm. Ale jinak neodcházíš, ne? Budeš tady na Twitchi teďka u mě? Nebo jo, budu. Dobrý. Ještě chci poděkovat mu posledním členům, já nevím, jestli jsem je čet, Martyho asi jo, ale pak ještě dával členství Pavel Hodík. Tak doufám, že jsem přečet úplně všechny členy a vypíšete ještě ty auta. A z toho bych sem chtěl natočit nějaký video. Yes. Takže tak. Jirko, tak díky tady moc. Samý Mustang. Díky, Gimřej, díky. A... Mějte se lidi, nezapomeňte hodit like, odběr, znáte to na YouTube, to je důležitý.
To dlouho neříkal tady to. Ale hele, pojď,